Nebylo by fajn, aby v 21. století konečně bylo zrušeno nevolnictví, to znamená, aby se člověk mohl zaměstnávat tak, jak chce on, a ne někdo jiný. To znamená, aby zákoník práce nebyl povinný, ale dejme tomu jako doporučení. Já jsem nevolič, to znamená, já jsem svoje svobody a práva nedelegoval na politiky, já jsem jim neřekl, hele, vyjednejte za mě nějaký podmínky s mým zaměstnavatelem, takže co se mi do toho serou? Fajn, kdo chce, aby mu politici toto vyjednávali, tak ať si u firem, který jedou podle zákonů nějaké organizace, klidně zaměstnávají. Ale ať má právo zaměstnavatel říct, hele, v mém podniku se nepracuje podle zákoníku práce a já si jako ten zaměstnanec vyberu, si s tím domluvím nějaký podmínky nebo ne a domluvám si, z jakých podmínek budu pracovat. Prostě svoboda. A ne, aby mě někdo jiný, že si nějací jiní lidi v nějakých volbách zvolí nějaký tam potentáty, ty přijmou nějaký zákonník práce, který mě nadiktují. To je prostě nevolnictví. Já musím pracovat za pracovních podmínek, které jsem si nevyjednal já, který mě násilím pod hrozbou vězení vnutili jiní lidé. Já bych velice rád se zaměstnal mimo zákonník práce, vydělal bych si daleko víc peněz, měl bych se daleko líp. Pro mě je to prostě svazující, okrádající. A nemám tu možnost, jiná síla mě nutí, ne, ty se nebudeš zaměstnávat, jak chceš ty, nebo jak si to domluvíš se svým zaměstnavatelem, ty se budeš zaměstnávat, jak jiní lidi za tebe rozhodli. Čili nevolnictví.